Fotbal Praha, podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Dobrý den, já tady vítám trenéra Karla Jeřábka, pětinásobného vítěze pražského přeboru. Dobrý den. Hoj, hoj. Podcast Fotbal Praha. V některém rozhovoru jste říkal, že kdyby někdo přišel do kabiny a neznal vás, tak by řekl, že jste blázen. <laughs> Co jste tím přesně myslel? No, tak to si zrovna nezačal, zrovna tím úplně nejlepším. Uh, je těžko říct a těžko se o tom mluví, protože uh, každý trenér má nějakou, uh, nějakou vizi a nebo nějaký způsob vyjadřování. A já, já mám, mám, vlastně ten samý způsob vyjadřování, který jakoby z začátku některým hráčům konkrétně když přijdou nějaký ty mladí hráči, kteří jsou zvyklí na to vedení z těch dorosteneckých kategorií, kde vlastně jsou zvyklí na jiný přístup a nebo na nějakou jinou mluvu, takže v tom, tom, to jako myslím, ale já samozřejmě v té kabině se chovám tak, abych docílil toho svýho a to znamená, abych ty kluky připravil na to, aby vyhrávali a aby víceméně trošku se přizpůsobili tomu, co ty hráči kolem nich budou hrát a jak se budou chovat. Je to třeba že tam je vulgárnější slovník, nebo? Tak to asi taky jsem tam něco samozřejmě padne jako všude, ale ale tak nevím, jako to se těžko takhle říká, to jako, říkám o tom, já ani nevím, jak bych to vysvětlil, nebo jak bych to řekl to fakt nevím, tohle. Ale říká se, že jste se sklidnil, třeba někdy jste měl ty výstupy trošku častější, hlavně na té střílece, kde to je vidět, tak máte stejný pocit. To určitě, určitě jsem se sklidnil, protože si pamatuju, že v jednom zápase, když jsem trénoval Admiru, tak mi tam jeden hráč tak rozčílil v kabině a mě opravdu se zatnilo v hlavě a říkal jsem si, tak tady pozor. Uh, řekl jsem mu nějaké věci, které jsem nechtěl. Já ho klidně budu jmenovat, protože to je takový moje dítě, to je Matěj který víceméně dneska pořád jsme ve spojení. A řekl jsem mu nějaké věci, které jsem ani nechtěl a pak samozřejmě jsme si to řekli, ale prohrávali jsme 2-0 s Jabloncem a ve finále ten výstup v té kabině, nevím, jestli by to bylo tím, ale vyhráli jsme tenkrát 3-2. Takže tam třeba to možná padlo na úrodnou půdu. A jako promítá se vám to pak třeba během toho druhého poločasu, že se to přehnal, nebo pak po zápase? ani až píš, až když to dobře dopadne, to dobře dopadne, tak jako si říkám, asi jsem přestřelil, ale jako málo kdy se mi stalo, že by to mělo nějaký, ta, ta vazba byla nějaká jako vyloženě pak špatná, nebo bylo, že by ten hráč se urazil a už nepřišel, nebo to se mi životě ještě nestalo. No a pak se s ním promluvil teda, omluvil jste no, se? No, pak bylo... jsme se řekli, pak yeah. už všechno bylo v tajku. On jenom pak přišel, zaklepal a říkal, že jsem to myslel vážně. A jsem řekl, že ne, tak bylo dobrý všechno. A může tam, můžete říct, co tam zaznělo, <laughs> aspoň zhruba? To ne, to ne, on tam to by bylo trošku zavádějící, protože on furt chodil s tou knížkou řepky a takže tam trošku jsem se pobol ještě i do toho, takže tam to bylo, jsem to spojil potom všechno často říkáte, už že během prvního poločasu přemýšlíte, co říct v kabině o poločase, aby ten vývoj třeba se změnil, vy tady ten zápas, tak je to opravdu jako těžký, ta kabina o poločase, je to ten nejtěžší moment pro trenéra, kde se dáš něco změnit? Určitě o tom přemýšlíme, každý zápas, i když vyhráváme, i když prohráváme, takže vždycky většinou s asistentem nebo prostě s lidmi nějaký, klima mám okolo, tak se ptám, nebo tak se ptám, nebo si říkáme, nebo oni mají nějaký svůj poznatek. A ať je to ohledně střídání, nebo vlastně ohledně toho stylu, jestli to budeme hrát jinak, nebo jestli něco změníme, tak samozřejmě tak to určitě jako probíráme třeba ještě na hřišti a pak teprve je necháme vychladnout vždycky nějaký minuty, aby si tam zase oni řekli svoje a pak teprve jdeme do kabiny a vlastně tam potom to řešíme na rovinu. Říká se, že máte nastavení vztahy s těma hráčema, že umíte v nich číst, tak je to tak, že umíte třeba přiznat tu chybu pak před tou kabinou, že jste třeba něco udělal jinak, střídání, že nevyšlo něco, jste v tomhle otevřený jako na obě strany? Já si myslím, že určitě v tomhle uh, si myslím, že by to tak mělo být. Vždycky jsem na to sázel, samozřejmě pak v těch vyšších soutěžích to asi nevím, jestli to takhle funguje, ale já si myslím, že pořád jsme v amatérském fotbalu a když po těch hráčích něco chcete a vlastně jdete tvrdě potom a potom vlastně něco špatně, co uděláte vy, tak určitě byste to měl přiznat. Mění se ty hráči opravdu časem, generacema, protože už jste to taky zažil hmm. víc, je ta změna velká, dá se na ní zareagovat e, i ve vašem věku trenérském, který už taky není nejmladší. Musím, No <laughs> takhle, určitě, samozřejmě sleduju ten vývoj a vždycky si říkáme taky, už i doma s manželkou, říkám, že už bych se na to měl vykašlat, že už to dělám vlastně hodně dlouho ale vždycky si říkám, že jsou tam nějaké ty hlavní věci, které mě u toho pořád držejí a to je třeba hlavně to, že jsem pořád mezi mladýma lidma, takže se snažím víceméně držet s nimi nějak krok, i co se týče nějakých věcí, samozřejmě co se týče Facebooku a tohle, to jako fakt ne, to jako toto se nepouštím, ale třeba jak tu muziku a tak dále, tak to nějak, tak si myslím, že ještě stíhám a tohle to všechno jako máme jakoby i třeba s některýma společný. Takže si pošíte v autě jako v rádio, který tak mají Tak já většinou tak občas dělám jako i akce, takže jakoby hraju, takže jako v tomhle směru i některý hráči navštívili moje akce nějaký, mm -hmm takže jako v tomhle směru si myslím, že jsem v tomhle nadstandardní, že vlastně vnímám i tu jejich muziku třeba, nebo i ty jejich tahy někdy, když jako vím, kdo s kým, tamhle kdo, proč a takže potom se to tam řeší, takže se do toho i třeba občas zapojím, protože nebo protože chci být taky asi trošku jako in, takže víceméně jako se snaží člověk s nima pořád nějak jako udržovat. Samozřejmě to nejde, že jo, ten věk nezastaví člověk, ale snažím se prostě pořád k ním mít blízko. Tuhle stránku Karla Jeřábka moc lidí nezná, tak nám popište vlastně tuhle pozici hraní, to znamená DJ, dělá ten akcích, nebo co to přesně znamená? No takhle... Já bych to zase tolik jako neříkal, že hraju, ale víceméně já jsem vlastně v osmdesátkách to dělal, on už taky hrozný, když se řekne v 80. roce a chtěl jsem jako tou kariéru jít, bylo to všechno jinak, bylo to všechno jiný. Ale pak samozřejmě přišla vojna, přišlo první dítě a vlastně tam potom jsem jakoby ustál, už na to nebyla ani finance, protože tenkrát to bylo úplně jinak. No a vlastně postupem tom, toho času, kdy člověk začal jakoby být starší a mohlo se vlastně tyhle věci dělat veřejně, mohli se hrát kde kdo jak chce, proč chce. Takže potom jsem občas začal hrát na nějakých svatbách, začali jsme dělat, asi 6 let jsme dělali na Václavské náměstí v mexické restauraci jsme dělali pravidelně nějaké akce, jednou třeba za dva měsíce. Takže to jsme nějak tak 4-5 let produkovali, no tak a jinak samozřejmě hrajou na svatbách, na večírkách, na narozeninách a takhle, když spíše známí, teda, no nebo když někdo doporučí, takže spíš takhle, jako řekl že to děláme, jako by že mě to baví a že to mám jako koníčka, ale určitě mě to neživí a jako, pro mě v tomhle peníze určitě nejsou podstatné. A hraju znamená teda jako DJ nebo tak na jakoby, nějaký nástroj? Jako DJ, nástroj ne, hraju jakoby, samozřejmě jako DJ a takže vlastně mám aparaturu a hraju vlastně to, co se dneska hraje, nebo hraju spíše, samozřejmě jsou požadovaný osmdesátky nebo devadesátky a tak dále, se záleží pro jakou tu věkovou kategorii hrát. No. A když přijde teda někdo mladý, že chce nějaký nové písničky, tak vy už víte. Aha, já poslouchám, takže to je jako vesměs. Jako samozřejmě jsou, jsou věci, pro mě spíš jsou ty komerční a tak dále věci, ty moderní, ale pak samozřejmě je pak problém, když já nevím, to třeba smůla, když přejeme, tam je plný parket, přijde někdo, že se zahrát Mozart, tak to je prostě nesmysl, že jo? Tak to, to, poslouchá on a ty lidi si půjdou sednout a zkazíme zábavu všem, takže tam samozřejmě potřeba potom rozlišovat asi nějak, co asi by to udělalo s těma lidma a ostatníma. No. neděláte teda DJ i v kabině potom, jako když tam ne, vždycky ne, ne, někdo do toho, nedělá? Do, toho já se jim nemotám, tam spíše jedou rap a tam jedou je trošku jiné věci, co já zase tak moc nemusím a takový to, jak on tam vypráví. Já říkám, že bych jim tam přečet noviny do toho, vlastně, že to je úplně to samé. Jako by samozřejmě, že to nějak takhle člověk chce zlehčit, ale takže já v tomhle jim nechávám to, co oni si půjčí, to je Ani s tím za váma nechodí, jo? když jako máte zkušenosti s branží. Ne, no, ne, no, ne, no, ne, no, ne, no, no, no. To zase... oni jako už pak, jako už je před zápasem, tak tohle to vůbec neřešíme. Podcast Fotbal Praha. Jak moc jako trenér se teda měníte, protože já jsem třeba čet, že nedáváte hráčům vůbec pokuty, že to chcete řešit přesně individuálně, hmm. lidsky, tak měníte se jako trenér hodně? Máte ten pocit? Uh, myslím si, že jsem pokuty snad nikdy v životě nikomu nedal, ale samozřejmě uh, jsou i no, jiné mož, jiný nějaký možnosti, jak toho člověka potrestat a to si myslím, že je to to ta psychik to psychicky. Jo. Já třeba říkám, taky už to bylo řečeno v nějakých těch, v tom rozhovoru, třeba že kdo říkal třeba Gaza, teda Daniel, který mám vlastně na krku už 14 let, takže Martin taky říkal, že prostě když se prohraje, tak prostě týden vidí, co je čeká. Jako. Takže s nikým nepromluvím třeba ani slovo a prostě, ale neříkám, že pak honím, že někde dostanu nějaký navíc něco, ale prostě ten teror trošku tam je, no. Uh, taky jste zmiňoval, že takový kopání do věcí a hře v kabině, bouřka, jakože není hmm. potřeba často, protože když hmm. je častá, tak už tak ten efekt není takovej tak máte to tak, jako, že třeba si říkáte, teď bych udělal bouřku a udělal jsem ji před 14 děma, tak teď ji neudělám. E, jasně, rozumím. E, určitě, já jsem vždycky to srovnával, jako neříkám, že jsem zase takový byl u výchovy dětí tak často, ale měl jsem jakoby možnost vychovávat jakoby tak trochu tři děti a vždycky jsem pozoroval ty ženský jako i okolo a že vlastně vždycky ta ženská, ta, každý den, a potom to dítě už si z toho nic nedělá. Když to ten chlap potom, když přijde domů a udělá bouřku jednou za půl roku, tak to pak stojí za to. A to si myslím, to jsem, neříkám, že z toho, ale že je to vlastně skoro to samé, jako i v té kabině, protože když tam budete fuřovat, říkám, fuřovat, jako do toho, byl bec, tak jako co. Tak ale jako když pak už je to vážný a něco takového se stane, tak si myslím, že, že si myslím, že si to hlavně hodně uvědomějí víc, než by člověk zvolal často. Ale máte pravdu, já už dneska to jako vždycky, když přijdu a jsem hodně vytočený a vždycky už jen říkám, nebudu křičet, nebudu si kazit zdraví. A to, už to nedělám, jako už fakt ne. Je, člověk se mění věku, věkem samozřejmě. Je no. ta největší odměna Té vaší práce, to, že přesně tady sedí Robert Jůzek a chválí vás a říká, jak, jak to bylo skvělé období, nebo co je ta největší odměna pro vás, kromě já jsem, vítězství? Já, já, já jsem říkal, on mě hned volal, co jsem tomu říkal, a já jsem říkal, ty zase abych o tobě zase hezky mluvil, já víte, jako to zase, jako to je přece, ale ne, jako takhle, Robert přišel, takhle, my jsme ho měli, my jsme ho neměli rádi, my jsme mu pořád nadávali, jako by, když byl soupeř. Mm -hmm. A pak jednou byl u nás, hrálo Podolí, on nehrál, byl tam, jsme si sedli a šli jsme si povídat. A já jsem mu nabídl, si by to nechtěl zkusit u nás. Tenkrát v té době nebyl zrovna v nejlepší kondici, nebyl jako i psychický nějaký situaci, neříkám, že byl jako nějaký to, ale prostě ten fotbal ho nějak trápil. No a začal chodit k nám a začal, přišel k nám. Samozřejmě trošku mě jakoby i zaráží a nebo i překvapuje, že víceméně já jsem mu tolik šancí nedával ale i přesto o mě takhle mluví, což jako kvituju a jsem rád, že teda uh, takhle o mě smýšlí a že o mě i takhle mluví, to samozřejmě potěší a myslím si, že i do dneška máme na standardní vztahy, protože ho využíváme jako samozřejmě teď už jako lékaře a víceméně si myslím, že i mezi nás chodí a že tam je rád a že ho i kluci ho mají rádi. No jak říkáte, není to standardní, když někdo nehraje, tak hmm. není spokojený, chce odejít, hmm. tak i tyhle případy předpokládám potkáváte. Teď se taky říkal, že nějaký kluci odcházejí do nižší soutěže. Tyhle ty věci jsou samozřejmě, jakoby, já vždycky jsem to snažil, nebo jsem se snažil v té kabině působit tak a vlastně hodně o tom mluvit, že vlastně ten zápas nebo ten úspěch není těch 11 lidí, ale je to těch 16, 17 lidí a vysvětlovat jim to pořád a každý den ta situace třeba ta, co je, byla teď u nás, tak tam byli tři hráči, kteří víceméně přišli vlastně už v rozehrané soutěži a bylo, my jsme hlavně taky potřebovali, aby posílili jsme Bčko, takže víceméně ty dva tři hráči chodili za B, ale chodili i s náma. A te, ta minutáž samozřejmě u nich nebyla, takže vlastně chtěli zkusit, že by teda šli jinám, kde ta minutáž bude lepší a takže skončili hostování a odešli, což jako asi je normální, ale nebyli to hráči jakoby naše kmenoví, ale byli to hráči z hostování. Nosíte si domů víc práci anebo, nebo fotbal v hlavě? No, právě, že práci mám pořád v hlavě, protože to bohužel někdy jak říkám, taky jsem dělal fyzicky a nadával jsem na ty kancelářský a teď, když jsem vlastně v té uh, situaci já, tak si říkám, že bych se radši něco dělal fyzicky a zavřel skřínku a šel domů a měl prázdnou hlavu že to tohle to prostě pořád a pořád vám volají lidi ve sobota i v neděli. Pracujete v to přesně. Takže vlastně m, ty lidi vlastně ani netušejí, nebo si myslí, že jsem nějaká linka non-stop a prostě volají vám o svácích sobota, neděle a nejsou to tak důležité věci, jo, ale ale jako musíte ty telefony brát a je to trošku jakoby někdy jako na hlavu. No. Takže skončíte zápas a místo, aby se tomu ještě věnoval, tak máte 14. hodin. Já, já se snažím že jakoby, pak už ty telefony sobotu o neděli nebrat, jako více jako neznám to číslo, ale e, říkám fotbal, už mám teď zase, hrajeme, že jo, v sobotu, tak už zase máme nějaký, už zase dávám dohromady, že asistent mi uletěl do Ománu, takže vlastně jsme na to sami, jsem na to sám, tak tam vlastně už děláme tréninky dopředu, řeším to třeba už i s Rudorunzíkem z Bohemky, který tam u nás vlastně ještě furt jako kmenový hráč. A víceméně uh, už vlastně se člověk připravuje na tu sobotu. No. Taky jsem, jste neznačil asistenta, že častokrát vede tréninky on, tak mm -hmm. uh, takhle to máte nastaveno už nějak dlouhodobě a vyhovuje vám to třeba z jakého důvodu? To má s tím souvislost, s tím věkem, že jsem taky trošku zlenivěl a víceméně se domluvíme co budeme dělat. Já tam samozřejmě sedím a koukám. Mně tohle to zase hrozně nabíjí a pomáhá, protože uh, při tom tréninku, jako když to vedete, nemáte takovou možnost je sledovat určitou dobu a uh, jakoby i díl. Když to takhle, když na to koukáte a vlastně vidíte to tu hodinu a půl, tak vlastně už ten obrázek o tom hráči si můžete udělat nějaký. Jo. Takže to mi vždycky pomáhalo tohle. Já jsem to třeba měl i v Lovňovicích, kdy tam byl Vasil Bojev jako asistent, který dneska už trénuje velvary. Tak vlastně vždycky jsme to takhle měli, že vlastně já jsem byl takový ten, který se jenom díval a pak vlastně jsem vlastně dělal tu, tu potom tu práci, to znamená přípravy na zápas, sledování soupeře a vlastně sestavení sestavy, kdo jak proč a tak dále. Samozřejmě dneska funguje to, že chodím mezi hráčem a ptám se jich, co by chtěli hrát, to není o tom, že jim lezu nikam, ale to je o tom, že mě ty názory musí zajímat myslím. a vlastně potom si to i vysvětlíme, že on třeba mi řekne, že bych chtěl rád tohle, já říkám tak jo a teď je zápas a já říkám, že kdyby zral tady, tak by to bylo takhle nebo takhle, takže se ta komunikace prostě si myslím, že je pořád důležitá. Jo. A do téhle role jste dospěl nebo opravdu to bylo třeba od začátku vaší kariéry? Já si myslím, kariéry. že jsem byl takový od začátku. Tak já jsem, já měl trošku smůlu, nebo štěstí smůlu, já jsem vlastně přišel dva, tři jsem přešel vlastně v Micholupe, kdy vlastně mě k tomu trénování přivedl Michal Fischer po šesti letech mládeže tam, tak jsem přešel, postoupili tenkrát muži do přeboru a po, po Milanovi Nikodímovi jsem přebíral mužstvo a vlastně teď měte, tady jste měl nějaký mladý fracky tam, kterým jste mohl fackovat a bylo to v pohodě a najednou jste přišel do kameny, seděl tam Boris Kočí, seděl tam uh, Neumann, seděl tam Beda Vrabec a teď těm lidem jakoby máte dělat trenéra, jo, takže to bylo jako strašně složitý a myslím si, že všichni ty tři lidi tenkrát mě hrozně té kariéře prostě nakopli a pomohli, hlavně Beda Vrabec, který vlastně mi dával jakoby, ty hlavní základy a vysvětlování těch věcí kolem, že jsme vlastně vedle sebe bydleli, takže jsme spolu jeden čas jako hodně kamarádili, byli jsme hodně spolu a hodně jsem se od něj naučil. Jo. Takže jsem měl smůlu nebo štěstí, že jsem vlastně začal a vlastně to bylo i podmíněné tím, že i ta vlastně v té kabině, že jsem měl taky strach, že jo, co, co jak a to ale když jste měl tyhle tři zádech, tak vlastně ty ostatní uh, tam viděli, že prostě nemůžou nic a vlastně bylo to podmíněné tím, že ty kluci mě podpořili hned od začátku. A to bylo jako, čím to bylo? Protože to není jednoduchý, jako taky se mohli otočit proti vám, bylo by to opak. Samozřejmě, tam to <laughs> taky hrozilo. No nevím, tak asi, asi, jsme si prostě nějakým způsobem padli do voka, nebo prostě mi chtěli pomoct, no, takže jako, jako, určitě, kdybychom se neměli rádi, tak by to neudělali, no, to jako... Podcast Fotbal Praha. Měl jste už tehdy nějakou vizi, jako kam teda v té trenéřině třeba půjdete dál, protože těch úspěchů pak pár přišlo? Tak vizi jsem, vizi jsem v začátku měl, přemýšlel jsem samozřejmě o tom, ale říkám, pak přišla tahle práce a jelikož jsem hodně konzervativní člověk, tak vlastně přišlo takový to buď, anebo. A já prostě jsem svým způsobem si se říkal, ano, licence, nějaký peníze, zkusit to. Pak se zase podíváte na internet, zjistíte, že vlastně na 16 liga, 16 druhá liga, 16 dorostenecká liga a 360 trenérů profi. Jako jaká ta šance pro vás potom nějaká bude. To je jedna věc. A když už ta šance přijde, tak zase e, ty trenéři ty mají e, strašně jakoby malou život, životnost. Jo. A tohle je pro mě jistota, když jsem si začal vydělávat nějaký trošku slušné peníze, takže jsem dal radši přednost těm penězům a tomu té práci a tohle jsem prostě nechal takhle na tom druhý, druhý kolej. No. Byla nějaká možnost teda se posunout veš konkrétní? No tak samozřejmě tam byla podmíněná těma licencema a tak dále, že jo. No, tak jako dneska vím, že jsem si asi nějakou aspoň měl udělat, nebo aspoň nějakou to, nebo nějakou, nějakou mám, ale prostě udělat si profit třeba mít to, ale jako pak jsem si říkal, k čemu to bude, nebo když jako nechci, jo, takže. No a kdyby to, kam byste teda šel, kdybyste si je udělal, ty licence? Ja, tak já jsem neměl jako nějaký nabídky, hmm. že by mi někdo říkal, jako za tu, za tu, kariéru samozřejmě nějaký, někde jste slyšel někdo, že možná někdo něco říkal, ale jako přímo, aby mi někdo zavolal a řekl, ale chceme, aby si šel sem, to jako, myslím tím, jako třeba tři, jako druhá liga, to ne, to ještě to ne, určitě. A co nejzajímavějšího teda se slyšel ve spojení se svým jménem? To ne, to, to... Tenkrát něco se tam řešilo, jako tenkrát přes, bylo to na Žižkově, myslím, to ještě před hmm. Trpišovským to bylo, myslím, takže tam se něco řešilo, ale že bychom jsme se slezáčkem jako byli spolu, ale to byla jako nějaká něčí vize to jsem jako by zaslechal, jako jinak se tam nic jako... Pro mě vlastně nejvyšší soutěž byly Louňovice, kdy vlastně uh -huh. jsem, to bylo asi, řekl bych, taková pro mě nejlepší štace, ta třetí liga opravdu už má trošku nějaký jiný parametry, Uh, jiných jiný hřiště, jiný rozhodčí, jiný trenéři a hlavně uh, my jsme měli fakt jako první půlrok skvělý můsto, který bylo podporovaný ještě farmou s vašimi a skončili jsme snad čtvrtý nebo třetí tenkrát po půl roce, no a pak vlastně majitel tenkrát Petr Šusta už jako zjistil, že těch peněz už jako je hodně co investoval a rozhodce teda, že už to nebude investovat, takže jsme to vlastně dohrávali jenom za pomocí Vlašimi, kterou tenkrát trénoval Vlasta Petržela. Takže vlastně na bázi té komunikace s tou Vlašimí jsme tak nějak to dokončili a pak dneska vlastně Lovňovice hrajou třetí třídu na Venkovsku. Máte za sebou x postupů, vlastně celkem pět vítězství přeboru, jeden postup z Lovňovicem, to se teď říkal, tak mají ty týmy něco společného, kromě třeba té dobrý party, o který se určitě budeme bavit, tak je tam něco jiného? Dobrý majitel? Uh, takhle. Uh. Samozřejmě ve většině případů bylo dobrý mužstvo podložený teda nějaký, že, že, si, že jste si nějaký třeba tři, čtyři hráče mohl přivíst, což je strašně důležitý. A že ty podmínky byly jakoby umožněný. Ale jako i můj syn říká, že jako asi v té kariéře mý největší majstrštyk byl asi přeborník Prahy ve Vršovicích, kdy jsme skutečně hráli, že to řeknu blbě, bez peněz a vlastně já jsem přišel na první trénink, vlastně, kdy oni postoupili z A třídy. Zašli jsme jenom prostě dělat jedno cvičení, jednoduchý, to znamená hra na dva doteky a já jsem se chtěl takhle obrátit a chtít jít. přišel jsem, chtěl jsem mít už vody, jít už odejít, že už tam nepůjdu, jako, že to bylo něco strašného. No a pak se to nějakým způsobem, asi 14 dní, tři neděle se tam převedlo asi 5-6 hráčů a začala se tam tvořit nějaká parta, no a myslím si, že i v té době asi ten, to nechci to zlehčovat, ale v té době ten přebor nebyl zase tak úplně kvalitní, jako třeba je dneska, mm. že to byla trošku taková slabší chvilkách slabší rok, že to byl ten rok 12, 13, kdy Vlastně tam akorát v tam byl ještě karelka, protože tam ty to tam jako nabíjeli, ale tam je přesně nějaká, říkám, když jdou hráči sáčka dobečka, tak to je prostě málo, který tam nechá to, co by měl nechat a bere to jakoby podřadný a nebo za trest, tak to pak je špatně. No. Máte na takový ty ambice, že říkáte kabině, jako hele, chceme postoupit tenhle rok, jako že ten tlak jako hmm. na tu hráče předávat, nebo o to nemluvíte? To je strašně složitý, jo, protože když hráče ženete dopředu a chcete, aby vyhrávali a pak jim řeknete, nechceme postoupit, tak to nemá logiku. To znamená, že já hráčům ve směs říkám to, že chceme být první a pak se uvidí. Takže se o postupu nemluví, ale hmm. to, že chceme být první, samozřejmě pro ně nějaký prémie tam mají, takže se mluví i o tom, že samozřejmě si chtějí nějaký peníze jakoby vydělat, takže musí prostě pro to něco udělat. Tohle se řekl teda i na těch vršovicích po prvním tréninku, že teda jdete na první ne, tam se jim to neřekl. <laughs> Nebíte se v pohodě. Ne, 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 tam, tam, jsem, tam, jsme vlastně bojovali o, o, to, aby jsme přežili. Tam byla vize, že se udržíme v přeboru. A manželka, byste vy přežil, teda předpokládám. Tak, takže tam, jako, tam to bylo fakt jako hodně hektický a tam jako ten začátek byl hrozný. A hned jsme dostali tenkrát Viktorku v B, což bylo v Nicholupy tenkrát. Takže jsme tenkrát prohráli 1-0. A to byla vlastně naše poslední prohra, tenkrát už. Jsem. Na rovinu. Moc se nemluví o jménu Jirka Indra, ale myslím, že pro vás je hodně důležitý. Tak jak moc za těma úspěchama stojí i v poslední době hlavně teda Jirka Indra. Já jsem samozřejmě s Jirkou Indrou jsme se vlastně seznámili nebo potkali v Michlupech, kde vlastně potom ta moje štace tam jako skončila tak nějak jako trošku nešťastně. A pak vlastně jsme se jakoby dlouho neviděli, já jsem byl jinde. A vlastně jsme se potkali až vlastně před těma pěti lety, kdy tenkrát vlastně v újezdě jsme schánili někoho, kdo opravdu by nám pomohl, co se týče fotbalu, jakoby obecně, jo, na funkcionářský, po té funkcionářské stránce. A Jirka tenkrát byl na volný noze skoro už, protože tenkrát skončil v Michalupech. Samozřejmě, že některé lidi ho nemají rádi, tomu rozumím, ale pro mě je to profí, který tu práci umí a vlastně i z té Viktorky, kde byl nějakých 5, 6, 7 let přines i do tohohle klubu nějaké věci, které prostě tady neexistovaly a ten klub dostává trošku nějaký řád a on ví, co má dělat a víceméně je takový hodně jakoby jak mám říct, puntičkář mm takže jako si myslím, že taky už ze star, jako, jako my všichni, takže samozřejmě taky už uh, nemá takové, jakoby nevybuchuje jako mín pořád jako dřív. Ale říkám, i přesto, že někteří lidi tenkrát mě odrazovali, tak já jsem dneska rád, že tam je, protože si myslím, že tomu klubu hodně pomohl. A samozřejmě ten klub má na starost Danny Krampera, který tady udělal vlastně to největší práci, že vlastně uh, Víceméně to sponzoruje ten klub už nějakých osmý rok, a za tohle mu asi potřeba poděkovat, protože dneska takových lidí asi moc není. Jak moc velký překvapení pro vás bylo, že jste dokázali v podstatě hned útočit teda na vítězství v přeboru první sezóně jako nováček? No, já jsem přišel. Já s musel, ujezdem samozřejmě. Já jsem skončil v Meteoru a vlastně v úterý a ve středu jsem trénoval újezd. Uh, to bylo v listopadu v roce 16 a tam jsme, tenkrát si pamatuju na tu příhodu, že přijel Podolí a přijel Pepi Karolín a ten samozřejmě to nikdo ještě nevěděl, že to bylo v úterý v sobotu a on říká, no vy hrajete v neděli, viď? A já říkám, ne, nehrajeme v neděli. on říká, kdy? A já říkám, dneska. A on říkal, a kdy? A já říkám, no teď. A teď on tak na mě koukal a říkal, jako, a pak to pochopil a říkal, ty, a ty jsi tady, jo. A říkám, no. A my jsme ho tenkrát porazili 2-0, to byla jejich druhá nebo třetí výhra za tu sezonu. A pak vlastně začalo to ta zima, když jsme začali zbrojit, začali jsme scháňet hráče. V zimě jsem potkal u nás uh, uh, no, podvína, který ukončil kariéru, tak toho jsme nastartovali dneska vlastně byl strašně nám pomoh, výborný kluk do kabiny, začalo se to tam navyšovat, ty hráči, no, zachránili jsme to pátý místo, no a druhým rokem jsme to hned koby z druhého místa vykopali s podolím, uh -huh. no a pak už to bylo. No, bylo to teda pro vás velký překvapení, že jste hned mohli postupit do 90 což teda, konec teda odmítli? Uh, my jsme to jednou, když jsme to vyhráli úplně ten první rok, tak to bylo, tam jsme se právě třeba trošku s Jirkou v tomhle jako nějak hm, měli odlišné názory, ale já jsem myslel, že my jsme měli trošku přestárlý tomu sto. My jsme tam asi čtyři hráči přes 35 let. A já jsem říkal, že to ještě není připravené na divizi a že prostě tyhle ty velké skoky, co mají ty mužstva, že dvakrát do ruka postoupí, že to si myslím, že už to, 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 si myslím, že to není v pořádku, že to ještě není připravený. No a pak vlastně jsme, pak byl covid, jo, a jsme taky tam s Admirou zase zápasili, no a vlastně pak byl ten s Jíždím městem nakonec ten souboj, který vlastně jsme, to já robilo jenom o nás dvou, tak když jsme teda jakoby šťastně tuším v nebo, já nevím, to byla, nevím, jak to bylo, takže jsme nakonec ten přebor vyhráli a to si myslím, že ten impuls byl, že už takhle vydřený, titul by zasloužil postup, takže to už jsme jako potom čáli a zašli jsme teda zase se připravovat na tu divizi a schánit hráče dál, no. což je asi dneska největší problém. Na no to navážu, doufám, že se na mě zlobit. A když jsem vám volal, abyste sem přišel, tak jste první, co řekl, že potřebujete hráče a zněl jste dost ustaraně. Tak je to tohle denní chleba, hlavně v těch přípravných obdobích. Věříte, něco mě na tomhle těší, že to, tyhle starosti nemám jenom já, protože s kýmkoliv mluvím, tak první slovo je tohleto. Ať mluvím s kamarádem, nebo se známým, a nebo s trenérama, nebo když si voláme o přáteláky, a tak, tak každý schání hráče. A je to postupem doby. Jo, to znamená, my scháníme do divize, pod náma schání do přeboru, a každý, když ti tam někdo odpadne, tak do přeboru a takhle, a každý volá. A to mi volalo už asi šest lidí. Jo. Takže vidím, že to prostě je problém obecní a bojím se, že to bude pořád víc a víc jak jste říkal, si domůdíte spíš práci než fotbal, ale tak tohle asi taky máte pořád v hlavě, tak to asi manželka hmm. musí mít trošku hmm. Samozřejmě to nejde, aby se o tom člověk nebavil, anebo aby to třeba i během té práce jako neorganizoval, protože samozřejmě ty, ty jako známých nebo kamarádů z fotbalu mám dost, takže samozřejmě přes ten den ten fotbal pořád řešíte, to jako tomu se neubráníte. Bavili jsme se o tom pět vítězství v přeboru, ale to hmm. jsou ty hezké věci. Ale je tady samozřejmě spousta starostí i třeba trpkých konců. Vy jste zmiňoval ty horní chlupy, tak se stalo tam na tom konci? Co se stalo v Michalupech? No, tak tam asi tak nějak, ono už je to taky hodně dlouho. Víceméně tam bylo vlastně problém ten, že se postoupilo tenkrát do divize a myslím si, že. Tak já jsem byl víceméně v tomhle, jako by. Ještě v té době jsem nebyl v té jakoby, pozici, že bych si nějaký hráče já přivedl a nebo hledal, respektive jsem ještě nebyl tolik rozkoukaný. A tenkrát ani ten výbor reagoval, takže prostě se spolehli, že Neumann v Vrabec skočí, to bude prostě osá, to, to je v pohodě. Tenkrát se asi udělal jenom jeden hráč a tím to skončilo. No, jenže se stalo to, že. Beda byl ve Slávii s Jarolímem, Kočí šel do Sparty a e, Neumann přestal úplně hrát. No a ještě se zranilo asi pět nebo šest kluků. Takže jsme to dohrávali s Bčkem a skončili jsme na 14. místě, takže oni to chtěli nějak řešit, takže chtěli si mě pozvali na výbor, abych to nějakým způsobem obhájil. No a já už jsem byl nějaký jako z toho toho, tak jsem řekl, že už nechci pokračovat. Byl nějaký okamžik, kdy jste s tím chtěl prostě seknout, říkal jste si, hele, tohle fakt mi za to nestojí? Asi jo, no, to určitě bylo to. V těch bylo hodně. A nějaká konkrétní situace, nebo nějaký ten trpký konec zase v jiným angažmá? Jako myslíte, myslíš jako po angažmá, jako že jsem od někud odešel jako... No, nebo jestli to bylo něco jiného, nějaká série mm. porážek, cokoliv. Mm. Já, já, si nepamatuju, takhle, kde jsem byl, tak si nepamatuju, že bych o tom nějakým klubu řekl, tam to bylo špatně. Jo. Samozřejmě všude nějaký něco je, to je jako, když se vedete ženskou, tak každá ženská má něco, nemá všechno nejlíp, tak to je i s tím klubem, to je prostě, funguje za tohle, nefunguje zase tohle, ale nemůžu říct, že bych něčeho litoval, nebo že bych někdy řekl, že tam bych už jel, jako, že to, to neexistuje, nebo tam to bylo strašné, no to asi ne, to bych nikdy neřekl. No a je nějaký moment, který si vzpomenete, že jste si řekl, možná, čas přestat trénovat. Jo, to bylo, to bylo letos, když jsme hráli na Meteoru, tak tam jsem chtěl skončit, to, to, je pravda. A to se stalo konkrétně? To bych nechtěl rozebírat. <laughs> Jednalo se o rozhodčí, teda jenom, jenom se rozhodčí. no, já říkám, to prostě bylo trošku nějaký celý takový divný, jakoby už od, od úplného začátku to bylo divný všecko až do konce teda, no. A co pak teda změní to, že pokračujete dál, jako nějaký čas pomůže? Tak pak dostanete se z toho, když budete si povídat zase s jinýma lidma, Jakom, práci, zavoláte na ty čísla, co vám volali? Ne, ne, ne zavolám, zavolám, těm lidem některým, kteří jsou kamarádi a kluby, tak my třeba máme nadstandardní vztahy s Frantou Peřinou, který vlastně mi dělal 8 let mm. asistenta a uh, myslím si, že se z něj stal dobrý trenér, dneska trénuje třetí ligu vlastně dělá to pomalu už jako práci, ten je víc jak doma a jako dělá to opravdu poctivě a věnuje tomu obrovský kus času, jako daleko víc třeba než já. A tak samozřejmě ten klub je větší, má větší základnu, mají Ačko, v divizi, Ačko v tři, takže tam samozřejmě těch starostí je daleko víc, ale myslím si, že třeba s tím, to je můj opravdu kamarád, s kterým řešíme třikrát, čtyřikrát v týdnu si voláme, navštěvujeme se a to je opravdu člověk, s kterým jako, za který já bych dal ruku do ohně. Mě jste odešel sám, Louňovice tam taky už došli, došli po těch hráčích, Louňovice jsem výře. vlastně skončil, protože tam už nebylo o co hrát, jako jo. Hmm. tam se řeklo, že se nepostoupí a, a co já bych tam dělal, jako, to, jako, to, už pro mě nebylo. No. A Meteor? Meteor jsem se vrátil po druhý, tam, tam, byla ve hře Admirá Meteor a tam byl jeden funkcionář, kterým, po kterým jsem nechtěl být a ten byl v Admiře, tak jsem se rozhodl tenkrát pro Meteor a pak zděšení pro mě bylo, když ten funkcionář se po 14 dnech objevil v Meteoru, no, tak to bylo jako... Ale jako tam jsme si to vyříkali a bylo to celkem v pohodě, no. takže v Meteoru jsme vlastně, jsem skončil sám a víceméně pan Wolf mi tenkrát řekl, že uh, vlastně, že jo, ale jestli by byl tak hodnej a dodělal jsem jakoby ten, to, ten podzim, Oni se nějak dřív našli trenéra, toho pana Bobka, a takže vlastně on mi oznámil, že už můžu skončit, takže tam jsme skončili. No a víceméně v mě někdo nechce vyhodit, a pan Kramper mi řekl, že můžu odejít, až si najdu nějakou adekvátní náhradu. No mm -hmm. tak hledám. A bude nějaký další angažmá, nebo to už je opravdu <laughs> pro manželku poslední? Uh, hele, já už nevím, fakt jako. To já si ani nevím představit, jako kam bych šel, jako kam bych šel dneska trénovat, protože jsem víceméně, tady dělám něco, co jsem nikdy nedělal, spíš trošku polomanažerskou, polo, půlka manažera, půlka trenéra, takže víceméně o spoustu mám velkou důvěru toho Zdenka, který, pana Krampery, který víceméně jakoby opravdu mi dal volnou ruku a to jsem v životě neměl a v životě jsem to nezažil. Ale zase na druhou stranu si myslím, že, jsme mu, to, že mu to nějakým způsobem splácíme a že z toho má aspoň nějakou radost a potěšení. No. Když řešíte nový angažma, jsou nějaký podmínky, nějaký body, přes který byste jako nešel do toho? Ale tam většinou, většinou dneska už to angažma, který je, tak většinou ten klub znám. Takže tam už asi, asi, obrázek bych si udělal a vím, kdo tam je a co by mě tam čekalo. Samozřejmě by šlo ještě o nějaké osobní jednání, ale nevím, co by to mělo být za klub, který bych neznal. Samozřejmě mluvím o Praze třeba. Ale hmm. A mimo Prahu teda to už je úplně, tam se zažil v Lounovice, nebo ještě nějaký mimo Tam se zažil Lounovice, no, ale tak tam třeba Nevím, no, to zase tam jsou specifika takový na těch vesnicích třeba, že jo, když jsou dneska ty vesnice, co hrajou třeba i divize a to, tak to, to, nevím, to jako to asi neznám, ale jakoby to, ale po co se týče pražských klubů, tak asi bych věděl, no. To chci říct, třeba ty Louněvice pro vás musel být jako relativně velký skok, najednou to není v Praze, ty soupeři jsou taky úplně jiný, i když divizi jste znal, tak... Ty Louňovice vlastně zase, já se s Petrem Šustou znal už předtím, jsme se znali dlouho. A vlastně tam končil, Pavel Trávník tam končil a on vlastně už chtěl, abych vlastně nedokončil angažma ve Vršovicích, ale šel tam na posledních pět kol, že oni byli na postup. Tak já jsem samozřejmě, nejsem takový, že bych tady ve Vršovicích s tím praštil a to, takže jsem dodělal. Oni teda mezi tím postoupili. A uh, vlastně tím pádem pak uh, on vlastně byl hrozně vstřícný. My jsme měli tenkrát štěstí, že Kunice končili. A vlastně my jsme pět nebo šest hráčů rovnou, jsme ho tam tuč vzali sem. Takže vlastně ten základ nějaký toho kolektivu byl z Kunic a doplnili jsme to, tenkrát ze Slávie byl tam ještě Čepelák s Vondráčkem, který dneska jsou v Kolíně a v motorletu. A pak ještě Štancel, který je v Kolíně, no a doplnilo se to ještě v nějaký hráče a byl fakt dobrá parta. Myslím si, že to bylo jedno z nejlepších matchů co jsem vůbec kdy, kdy tránoval. Jste mi trošku předskočil otázkou, jestli jste na to hlavní top angažma, tak jestli to je teda opravdu hmm. tohle, jako na který jo. vzpomínáte. Uh, řeknu to blbě, ani ne tak finančně, jako sportovně. Hmm. Tak byly lůňovice. A je teda něco třeba, kde opravdu nějaký hráč, nějaký jste už jmenoval, který by byl opravdu ten top, ty jména, který opravdu za to stojí, třeba to i někam dotáhli potom i Bejš, nebo už to byli kluci, kteří spíš zůstali v těchto soutěžích? To je zase strašně to, to jako fakt, to moje kapacita ne, nemá takový myšlení, že bych si zrovna teď vzpomněl, ale říkám jenom třeba v těch lovňovicích si myslím, že neříkám, že s náma trénovali, ale měli jsme na zápasy, kde jsou třeba hráči, jako byl Barák, jako byl Sus, jako byl Hronek, Standa Klobása, Breda. To, to jsou, to byli hráči, kteří vlastně ještě snad spousta z nich ještě dneska působí v Lize. Máte to tak, když vidíte na řeči někoho, jako je třeba Barák, tak hned jako řeknete, ty, tak tohle... Tak ten tam byl u nás jednou jenom, no, tak ten, ale že je jasný, že to je kluk, který prostě patří. Jo, ale... jo, ten byl ten král u vlastně ten byl z něj úplně vytržený, to si pamatuju, to bylo, ten král jenom rozehrát, jenom prostě na, na poločas a pak už jsme už životě neviděli, samozřejmě. Zkušeností máte hodně, dokážete i to, že když do kabiny, říct, hele, tady něco neštimuje, třeba je tady nějaký opravdu hráč, který to kazí, nebo něco podobného a je těžké si s tím no, poradit. To určitě, jako... to, určitě, to určitě, já se jakoby, já to trošku zjednodušuju a trošku z toho dělám i trošku frašku někdy, ale protože oni, jako říkat jim, ta devítka je špatná, nebo ta desítka, myslím tím pozice, tak oni nebudou vědět, o co běží, ale tam spíš jako říkat, ale je takovýhle zrzavej, tak to poznáš, to je prostě takovýhle a dělá tohle a tohle a to. To jsou spíš věci, které oni vnímají víc, než když jim budu tam říkat něco odborně a budu jim tam něco, tak to si myslím, že takhle by to nefungovalo. A když v kabině máte nějaký škodlivý element, Nějakého hráče třeba tam kazí tu partu, tak spíš necháváte na hráčích, aby ho nějak se vyšoupali, nebo se do toho pustíte taky. Já jsem vždycky říkal, že jako, že dneska je nemožný sehnat fotbalistu, který má tři věci. který je levný, dobrý a ještě jakoby, v hlavě v pořádku. Tyhle tři věci dneska to je zázrak, to jako se už dneska moc jako neděje. Ale to je jako, zase, když takový hráč jakoby, přijde, tak buď to se podřídí, anebo se nepozídí. Většinou si myslím, že to vyplyne potom, že i z obou stran, jak od dráčů, tak ode mě to dostane a buď to, to, buď to se nějakým způsobem bude chtít změnit, anebo tam nebude. No. Podcast Fotbal Praha poslední část našeho podcastu bude věnovaná vám jako tátovi, protože máte samozřejmě syna fotbalistu, teď je u vás týmu, už docela dlouhou dobu, tak jaký jste byl táta, když začínal s fotbalem, jestli jste byl stejně náročný jako trenér, protože je to vždycky ten otec, syn, ten vztah je taky dost náročný. No takhle, já samozřejmě tomu od začátku, když byl v Michalupech první tři roky nebo dva roky, pak šel do Bohemky, tom bylo do 11 a v šel do Sparty ten tam vlastně byl pak ještě ve farmě ve Vlašimi a víceméně teda ten koloběh byl takový, že když byl bojemce, tak víceméně já jsem trénoval, já jsem ještě hrál, takže víceméně všechno tohle dělala manželka, s nimi zděla a ještě s tím jejím otcem, ty jako byli na všech turnajích a tak, tá, a tak dále, takže já jsem se sem tam někde objevil. A to samé bylo pak i na těch zápasech. Jo. Takže oni chodili na každý zápas a já jsem samozřejmě byl občas. No a když jsem byl, tak samozřejmě to byla cesta domů, takže, hmm. takže takže to se čočku, že jo, tam mi zase vynadala, že mu nadávám, že zase tak dobře, že zas tak špatně nehrál, no, tak a takže takový čin, jaký nějaký ty problémy byly, ale myslím si, že on dneska už to bere s nadhledem a že věděl moc dobře, že to, co jsem mu řekl, že to nebylo proto, že bych ho nějak chtěl terorizovat, ale tak jako každý táta z nich chcete mít jako dobrý pocit aspoň a já jsem viděl, že nebude rosický a že nebude hrát Bundesligu, ale jako Myslím si, že kdyby neměl ty zdravotní problémy, tak si myslím, že by tu druhou ligu asi klidně mohl hrát. No. A takže domů vámi se vám zápasu radši nejezdí teď autem. Tak teď má rodinu, má dvě děti, tak už má úplně starosti. Ten už jako si říká, že je na sklonku kariéry. No, furt mě říká, že jde do toho červeného újezda tam hrát tu nějakou tu B třídu. No. A čočku dostává pořád od vás? Nebo? Ale asi ne. Jako, my si to pak řekneme spolu, ale jako, tak samozřejmě říkám, kdo to, kdo to má, tak ví moc dobře, že trénovat vlastního syna, že to není moc jednoduchý. Jo. A když ten, když ten syn musí aspoň trošku pomoct, a, nebo aspoň trošku převyšovat ty, ty hráče, co tam jsou. Jo. A to jako si myslím, že je docela složitý. Ale já si myslím, samozřejmě je to z mé strany hodnocení, to taky nemůže být objektivní, ale myslím si, že ten Honza nám pomohl a že nám vystříl goly a že prostě pořád tomu má co dát a že by jako ještě by nám pomohl pořád. No. Nevidíte se v něm trošku jako, jako bývalý hráč nebo je úplně odlišný? No ale já myslím, že je trošku úplně jiný. Jako, jako říkají, že běháme stejně, že, že, má ten hrby sunutý, ale, <laughs> ale jako by co se týče jakoby, nevím, no, taky jako hraje na kraji, to jsem taky hrál, ale jako taky je rychlej, taky jsem byl rychlej, to už, tak už je dávno. Ale, ale jako nevím, jako střelu třeba nemá vůbec po mně jako to vůbec. to, jako to. Si myslím, že on je, co se týče střelecky, úplně někde jinde dneska, než já. No, to určitě. Poslední otázka k kam teda může tenhle klub, ať už s váma, nebo bez vás, vystoupat? Uh, hele, to je taková těžká otázka. Samozřejmě uh, v dnešní době jsme zase, jsme druhý rok divizi, druhý rok divizi je vždycky nejhorší. Ale vlastně, jak jsme se bavili, nemůžeš přijít do kabiny a říct, tak jsme skončili v jiný to a teď už to tak jak budeme to plácat, to nejde. Takže samozřejmě chtěli bychom, chtěli bychom být vejš, tam je spíš otázka potom vyřešit, co se týče hrací plochy, protože si myslím, že ta hrací plocha už by nevyhovovala na 3. ligu, což by byl asi ten největší problém. No já vám každopádně popřeju, ať teda ujezdu se daří, vám se daří, ať to angažma je tak dlouhý, jak vy sám budete chtít, ať si no, domů nosíte samý radostný zprávy, ať máte dost hráčů teda na jarní sezónu. dobrých hráčů. Budeme se snažit. No. Děkuji. Já taky děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha.